První říjnový víkend byl úspěšný pro litoměřické hokejbalisty. Ačko mužů mělo na programu další venkovní utkání, ve kterém jako lídr tabulky druhé národní hokejbalové ligy zajížděli do Rakovníka. Premiéru měl v dresu Killers brankář Janda, ale na konci první minuty vytvořil minelu, kterou domácí potrestali úvodní brankou zápasu. Killers však dokázali velice rychle odpovědět a po 13 vteřinách bylo srovnáno na 1-1. Dovedení šli hosté po samotném úniku ve 14. minutě, když v oslabení dával na 1-2 Huslica. Ve druhé části neměli Litoměřice mnoho možností ke skórování, vzhledem ke 4 vyloučením, a tak šli do závěrečného dějství pouze s jednobrankovým náskokem. Po necelých 5 minutách třetí třetiny se prosadil Hovorka z nahrávek Kaušice a Vencla. Vedení 1-3 ale Killers vydrželo jen 79 vteřin, kdy domácí tým využil jednu z mnoha nabídnutých přesilovek. Přesně po půl minutě však Litoměřiští opět vedli o 2 góly, když na 2-4 dával opět Hovorka po asistenci Kaušice. Rakovník měl sice v závěru další přesilovky, které však hosté dokázali bez problémů ubránit a pohlídat se výsledek 4-2 a především další 3 body do tabulky druhé národní hokejbalové ligy, kterými si upevnili vedení v soutěži. Vy ovšem sledujete domácí zápas dorostenců Killers, kteří si připsali další 2 vítězství 5-1 a 6-3 nad Elba Franklin Ústí nad Labem B. Ziskem 6 bodů do tabulky národní hokejbalové ligy staršího dorostu si také upevnili vedení v soutěži.